Lidi, vítejte v dalším videu, máme tady Mafia definitivní edice, třetí díl. Zanechte tady like, odběr zvoneček a my jdeme rovnou na video. Já s Paulím tohle děláme už kolik let. A ty sem napochoduješ a všechno víš, všechno znáš? To přece netvrdím samé, já... Děláš to jen jediný den. Nemáš páru, co musíme dělat, nemáš páru, jak to musíme udělat. Samé, asi bys měl... Ne, Paulí, tenhle smrad si myslí, jaký je mistr? Takovýhle machírky posílám na Krchov. Myslím, že by ses měl omluvit, Tome. Tak omluvit, jo? Já bych se i omluvil, kdybych neviděl, jak se mnou chcete vyjebat. Dostal si ho, Samé, dostal si ho! Až odsud cítím, jak jsi nasral do kalhot. Ne, nedostal. Když nastoupil malej Tony, měl jsem ho už na kolenou, než mu došlo, že si z něj dělám prdel. Jo, ale ty jsi svedl o poznání líp. Tak jo, pokračování máme. Chcete mi Třetí díl. navykládat, že se z obyčejného taxikáře mafiánský vymahač stane jen tak náhodou, jo? Tehdy mi to tak nepřipadlo. To, že jsem parkoval zrovna na té ulici a dával si čouda zrovna když zpoza rohu vyběhli Paulí se Samem, to byla náhoda. Jako by někdo nad náma držel. No, když vám to v noci pomůže usnout, klidně nad tím takhle uvažujte. Byla tohle klika ve městě, který se vás snaží odrbat od chvíle, co v přístavu vystoupíte z lodi, se jeden ten dřete od rána do večera a hned ten další si pichujete kapsy Salieriho špinavejma prachama a nám ostatním to dáváte sežrat. Jo, ale tak to nebylo. Tenkrát to nebyl Salieri, kdo město ovládal. Za každý doláč, co Salieri vydělal, jich měl Don Morello 10. Uplácel policajty, politiky, soudce. Koho neuplatil, toho vystrašil tak, že se koukal jinam. Máte pravdu, že z něj celé město bylo podělaný. Říká vám něco jméno Joey Crackers? Jasně, píše se o něm v Morellově spise. Boxer, ne? Jo, přesně tak. Co já vím, tak tenhle Joey jel jednoho rána do tělocvičny. Nejspíš snil o tom, jak vyhraje šampionský pás. Zatraceně! Hovado! To za tím volantem chrápeš? Koukni na to! Ježišmarja, Done Morello, netušil jsem, že jste to vy. Znáš někoho dalšího, kdo v téhle čtvrti jezdí v takhle vzácném dovozu? Ne. A omlouvám se. Jel jsem vážně pomalu. Chceš říct, že jsem to zavinil já? Ne, to ne, pane. Jen jsem ještě nikdy žádnou nehodu neměl. Oprava. Mně vyjde na spoustu peněz. To potřebovat nebudete, pane. Kola jsou v pořádku. Jen je pomačkaná maska. Mám bratrance, co by... Oh! To je čurák. Někdo vás krmí pohádkama. Podle informátora si Morello přišel na slušný balík pokaždý, když si Crackers stoupnul do ringu. To je pravda. Ale i tak Morello rozmlátil tomu chudákovi hlavu na sračky. Přímo na ulici. To nedává smysl. Třeba už Don věděl, že to s Joeyou kariérou jde z kopce. Možná potřeboval někoho vyděsit, aby platil, kdo ví. Don Salieri vždycky tvrdil, že když je Morello nasranej, není schopný normálně uvažovat. Co nějaký další konflikty s Morellovými lidma? Zpočátku nic moc. Prvních pár let byl docela klid. Nějaký potyčky s lidma, co nám lezli do zelí, ale jinak to byla jenom obvyklá rutina. Distribuce chlastu, poskytování ochrany a vybírání příspěvků, druhořadý kšefty. Ale nebudu vám lhát. Většinou jsme si k tomu i docela užili.
Fireplay. Tome, díky, že jsi dorazil tak rychle. Jo, to je jasný, šéfe. Co potřebujete? Víš, že se to pojede závod? No jasně, Pauli a Sam si vsadili na místní. Mikey Dan. Přesně tak. Je to hodnej kluk, ale tak trochu ranař a s penězi to moc neumí. Před několika lety mě Mikey požádal o malou půjčku. Potřeboval nové pneumatiky, aby mohl dál závodit v lomu. Já mám rychlá auta rád a docela mě to bavilo. Ale ukázalo se, že Mikey byl skvělou investicí. Ten kluk neprohraje, i kdyby to na trati odchodil. Nakonec těch plechovek přesedal do závodáku a já se na něj tu a tam začal sázet. Za chvíli jsem měl svoje peníze zpět a ještě něco navíc. Jo, Sam říkal, že je těžko poražit. To byl. Ve městě už žádnou konkurenci nemá. Ale Ralf tvrdí, že se do závodu přihlásil nějaký Evropan s autákem, co našemu chlapci zmizí v nedohlednu. A co je v sázce? Hodně peněz, ale nejenom našich. Spousta lidí z okolí za mnou chodí pro finanční radu. Všichni se na toho kluka vsadili. Jestli prohraje, bude to pro všechny další černý čtvrtek. Teda s výjimkou Morela. Myslíte, že pro něj dělá? Tím jsem si jistý. A chcete mu něco provést? Nejde ho najít. Morello ho zašívá někde v bezpečí. Krom toho, kdyby teď zmizel, tak by to našim sázkám nepomohlo. Všichni by nadávali, že je závod cinknutý. Co jeho auták? To je přesně ono, Tome. Ralf se z nás hlídačem tratí. V noci tam zajedeš, káru Evropana si vypůjčíš a zavezeš ji k mechanikům, kteří ji poupraví a vrátíš ji. To by neměl být problém, šéfe. Sáro, dones mi prosím pití, až budeš mít chvilku. Jasný. Dá ti tatík na závod volno? Děláte si legraci? Přijde mi, že balíme celý bar a... Allora sono 5, sei insieme. Buonasera, Tommy. Allora sono 5, sei insieme. Čau, Tome, čeká tě velký den, co? Už si ten závod někdy viděl? To přece viděl každej. Salieri si od Morila nenechá překazit vítěznou šňůru, ne? To ne, pane. Musím mu dát jasnou zprávu. Takže v noci si ten auták na okruhu vypůjčíme. Kámoš Bobby tam hlídá a za pár drobných ti ukáže, kde stojí a pak se bude dívat jinam, až budeš startovat. Bobby se mi líbí už teď. Jasný. Pak je tu ještě Lucas Bertone. Tu káru mu zavezeš pod Giuliano Bridge. On ji, víš, trochu poladí, ať je ten závod zítra zajímavější. Pak tu káru odvezu zpátky, aby se Bobby mohl přestat dívat jinam. Ale musíš rychle. Bobby mu končí šichta v 12:30 a ten další je debil. Ahoj. Kdyby svoje auta potřeboval uložit někde, kde je nemá kdo vzít, klidně je hoď do garáže. Karlo ji konečně vyklidil. Díky, to je dobrý vědět.
Ty jsi Bobby? Jo, do garáže můžem v mým autě. Je to kus cesty. Kdo je Ralfův kámoš, je i můj kámoš. Jestli máš prachy, prosím. Ráno sem všichni naběhnou. Celý město. Pronesou dovnitř kořalku a pak se začnou rvát. Strašný. Ale no tak. Znáš lepší místo, kde si tenhle víkend nabrnknout nějakou paničku? Ani mi nemluv. Já tu zažil věcí. A co pak se zbláznil? Tak jsme tady. Tady ji máš. Karozela C Series 1929. Nejlepší ve svý třídě. Poraží musíš zmrazit. Jestli tohle uvidějí policajti, tak se budou vyptávat. No rozhodně, když tě chytěj. Zkus si dovízt v jednom kuse, jo? Takže od Bertoneho musím být zpátky v 12:30, než nastoupí ten druhý? Jo, je to debil. Slyšel jsem. Tommy Angel. Lucas Berton. No, není to prostě nádhera? Nemáme moc času. Jo, já se s tím poradím. Vydrž. Ahoj, krásko. Tak fajn, hotovo. To je hustý.
Závod se mi ho bude hodně líbit. Díky, Lukasi. Teď musím zpátky, než to někdo zmerčí. Tak hlavně s citem. Bude trochu divoká. Hele, řekni panu Salierimu, že se mnou může kdykoliv počítat. Dělám pro spoustu lidí, ale s váma vždycky vím, na čem jsem. Šlohnutý i únikový. Káry zaslušnou cenu. Teď ještě, aby ten Salieriho chlap zítra vyhrál. Pro dobro nás všech. Jasně. Tak jeď opatrně. mimo hranice města. Máme zprávy o nebezpečně jedoucím autě. Dostaňte se tam. Do prdele. Všem vozům, pro nás sledování je odvolané. Přestaňte pátrat a vraťte se k hlídkování. Tak si zpátky, díky bohu. Hotovo. Je z ní slušná rachotina. Fajn, tak padáme pryč. Zítra máme velký den. Už je trojden. Sám vylezl z hajzlu a já se modlil, aby u sebe měl kvert. Nebyl jsem si jistý, jestli nám barman dá, co dluží. A jeho dva synové se stahovali ke mně. Slyšel jsem, jak praskají klouby. Oba měli přes 2 metry a ramena jako hovado. A čím byl ozbrojený? Svým pérem. Přesně tak! Tenhle magor vylez z hajzlu a začal normálně chcát všude kolem. A to jako nevolal fízli? Ne, občas se jim prostě stačí předvíst jako blázen. Tome, můžeš na okamžik? Jasně, Franku. Máme tu malý problém. Je šéf v pořádku? No ano, nic takového, ale Mikey Dunn, náš závodník. Včera večer ho pěkně zřídili Morelovi chlapi. Zlomili mu ruku i čelist, musel do nemocnice. Bože můj. Jo, chudák Mikey. Každopádně ty teď musíš jet místo něj. Cože? Franku, já? Tome, závod odstartuje za půl hodiny, teď není čas na žádné diskuse. Don chce vyhrát a co je důležitější, chce porazit Morela. A ty jsi nejlepší řidič, kterého máme. Jinak bych s tebou teď nemluvil. To je fakt. Jo. Dobře, Franku.
Výborně, Ralf už má auták nachystaný, tak si pospěš na okruh. Až z Evropy k nám dorazila velká hvězda. Teďka zase- Martin Lichtenberg si odskočil z mezinárodního mistrovství, aby se dnes mohl utkat s námi. A máme tu zprávy přímo z roštu. Místní favorit z Lost Heaven je ze hry venku. Nahradí ho Tommy Angelo. Doufám, že mu spolu se mnou popřejete hodně štěstí. Závodníci se řadí na startu. Všichni jsou nachystaní. Smečka závodníků uráží kupředu, avšak mechanici kopcech nesrší napředí. Lichtenberg má potíže. S jeho vozem není něco v pořádku. Do hajzlu! Ty hajzle! Tohle byl tvrdý střed. Snad nepůjde o nic vážného. Do hajzlu! Von! Pitomče! Excellenci hlídá první pozici, avšak smečka ostatních závodníků na něj nepříjemně dozírá. Pitomče! Doufejme, že se dnes obejdeme bez Sakra! zranění. Tommy Angelo se ují, komu chybí. Mike Meadan. Tohle je víc než dobrá náhrada. Angelo je stále ve vedení. Dokáže ho udržet? Lichtenbergův konec celý závod skutečně otevřel. Každý cítí šanci na vítězství. Vedoucí závodníci se vrhají do druhého kola. Nováček Tommy Angelo je stále ve vedení. Dnes tu máme výtečný závod. Závodníci předvádějí strhující podívanou. Tohle je velmi těsná bitva o vedení. Závod zdaleka není u konce. Několik vozů si vytvořilo slušný náskok. Máme to už pevně danou první trojku, nebo zazáří ještě někdo další? Na prvním místě, ale udrží ho do cíle. Anderson a Garcia na druhém a třetím místě. Oba čekají na chybu Angela. Taylor, Anderson, Angelo. Všichni mají šanci, protože pořád je o co hrát.
Boj o první pozici je velmi vyrovnaný. Dokáže někdo dojet vedoucího Tommyho Ashela? Bez Lichtenberga se nyní o vedení berou 3 závodníci. Síla motoru. Hele, Tome, tady je náš vítěz. Ahoj, Tome. Chtěl jsem ti poděkovat, že se z toho zhostil. Vsadil jsem na ten závod půlroční nájem. Nebejt tebe, byl by ze mě bezdomovec. Jenom jsem plnil Donovo přání, Lukasi. No, každopádně se ti odvděčím. Stav se za mnou někdy v servisu. Možná splaším něco, co by ti mohlo vynést pár babek. Jasně, díky. Já věděl, že nás nesklameš. Dnes se nám vydělal spoustu peněz a Morello teď bude na ulici týdny sbírat drobáky. Co ten Evropan? Ten už má teď nejspíš betonové obutí. Tady. Vydělal ses do posledního dolaru. Vyraz si někam se svou holkou. Díky, šéfe. Tak pijte, hoši. Máš holku, ne? Nechci, abys to vyhodil za chlasta kurvy. Co? Ne, ale možná koupím něco hezkýho mámě. Hodnej kluk. A teď se běž napít. Gratuluju, hrdino. Měl jsem štěstí, to je celý. No, já si vsadila na toho druhýho, takže pití platíš ty. Pauli úplná stračku. Tak, teď se můžeš nechat fotit. Díky. A hele, až skončíš se slavením, zkus někde najít Paulího. Je tak spitej, že by ho mohlo přejet i zaparkovaný auto. Jo, jasně. Odvedu ho domů. Tobě to šlo tak snadno, Tome. Když tu před 20 lety začínali, většina z závodníků ani nedojela do cíle. Všechno je to v motoru, Ralfe, já jen určuju, kudy jet. Hele, neviděl jsi Paulího? Viděl. Říkal, že má hlad nebo co. Jasně. Tak si to užij. To víš, že jo, Tome. Díky. Tahle výhra znamená pro mou dceru další rok na škole, Tome. Pro rodinu Koletů cokoliv. Jo, tak si to užij. Ale postarej se o Paulihu, než nadělá ostudu sobě i rodině. Nerad bych, aby ten šéfovi zhořkl. Nic se neboj, Franku. Najdu ho. Tak na viděnou zase za rok, přátelé. Areál bude otevřen do 6. Po vyzvání prosím opusťte prostory. Ty jsi na závodech poprvé? Loni jsem to slyšela burácet až do bytu, ale přímo tady jsem ještě nikdy nebyla. Před sepněním nás Jak se začnou smí po tom vyhánět, vyladění ale jelo? normálně je ignorují. Zkoušela mě poslat do zdi, ale já jsem to zvládnul. Neviděl jsi někdy Paulího? Byl tady, je to tak 5 minut. Přišel mi nalitý jako prase. To by odpovídalo. Díky, Lukasi. Já musím každý. Skvělej závod, šampion. Naposled, co jsi takhle řezal zatáčky, si měl bouchačku u hlavy. Jako kdyby to dneska bylo jiný. Dokud je naše čtvrť v balíku, tak jsi v bezpečí. Hele, viděl jsi Paulího? Je na mol. Už chodí jenom bokem. Jo, slyšel jsem.
Chodím bokem. Možná bude ve Slámě. Policie mě požádala, abych vám připomněl, že prodej a konzumace alkoholu je přísně zakázána. Porušení zákazu bude trestáno zatčením. Děkuji. To je blbc. Kráva dělá bů a slepice dělá kvák. Jak dělám tak? To netuším, ale tamhle ten hlídač tě posílá domů. Tak to je debil. Měl bys projevit trochu úcty. To je pravda, ale já tě pošlu domů taky, než začneš objímat asfalt. No jo, no. Tak fajn. Tak pojď, šampion. Nagur. To se ti vážně povedlo, Tome. Celý to závodění. Měl jsem pravdu. Měl jsem pravdu, když jsem tě našel. Víš, co jsem říkal? Co jsi říkal, Pauli? Říkal jsem, tenhle chlap umí řídit, Done Salieri. Tohle je chlap, co umí řídit. A teď jsme tady. Teď jsme tady. Jsme tady a tak to prostě je. Ty mě zánbuješ, Tome. Podívej se na sebe. Vždyť je z tebe závodník. Všichni máme svoje... Víš si dobře, co jsi přišel do rodiny. Ale víš, proč to máš tak jednoduchý? Protože tě já se samem chráníme. Takhle je to? Nemáš tušení, jaký to je. Hele, závody už skončily, Tome. Závody už O čem skončili. jsem to mluvil? Nemáš tušení, jaký to je. Když si tě Don zavolá, začnou se ti honit hlavou věci. Co já provedl za svinstva, Tome? Všichni jsme v tom společně. Když mi Don o něco řekne, udělám to. Stejně jako ty. Ty jsi jako já. Nedokážeš jen tak vypnout, vypustit to jako sám. Odejít domů za kým on to vlastně kurva chodí? Tome, chci nějakou buchtu. No, tak s tím ti dneska nepomůžu. Vezmi mě za holkama. Vezmi mě do Blue Tropics. Já ti nevím. Měl bych tě vzít domů. Na most. Vezmi to přes most na ostrov. Vezmi mě za holkama. Vezmi mě za těma fešandama. Já ti ani nevím. Domů by to bylo rozumnější. Jo, teď se mi to líbí. Měl bys ty paničky vidět, Tome. Cože? Ty jsi mě odvezl domů? Možná to je dobrý nápad. Jo. Ty se asi... Sladký sny, tvrďáku. Já asi... Není mi moc dobře. Tak jo, kapitola dokončena. Fireplay. Jdeme dál na druhý pokračování. Pak to ukončíme tím dílem. Sáro 1932. Poslední objednávka. Dáš si něco? Půjdu domů. Tommy, ještě než půjdeš, můžu tě o něco poprosit? Co potřebuješ, Luigi? Doprovodíš moji dceru. Sáru? Co jsem slyšel, ta žádný doprovod nepotřebuje. Je to ostrá holka. Ale kousek od bytu na ní nějaká banda grázlů měla keci. A pořád do ní hučeli. Sára
jim klidně něco řekne, jenže to se jim taky nemusí líbit. A může se to zvrtnout. Kdyby ale šel s ní, tak by jim došlo, že je to skutečně Donova kmotřinka. Žádný problém, Luigi. Bude mi ctí. Bene. Saro, zavíráme. O co tady jde? Tady Tom tě doprovodí domů. Jako fakt? Hele, dělám svou práci. Aby nikdo neotravoval. Fajn, když ti to udělá radost, tati. Tak zítra. Vezmu si kabát. Počkám venku. A jdeme na to. Randěný. Jsi v pořádku? Žádný doprovod nepotřebuj. No ale stejně jsme se chtěli večer sejít. No jo, A přestaň řešit, co si o tom bude myslet. o tom nejde, Tome. Někdy se ke mně chová jako k dítěti. Jo, chápu. Mám o tebe starost. Zažil různé věci. To jsme zažili všichni. Jak je ona malá, Měli bychom si promluvit o tom kradení jídla. Hele, já to vařím, takže i rozhoduju, kam sním. Za to ti Paulí nepoděkuje. V tom případě si zítra může konečně nachystat snídani sám. Můžeš zaklepat? Mám jenom 2 ruce. Sáro, to je pro mě? Jo, jen toho není tolik, co posledně. To stačí. Pro Nonu si hotový anděl. Don nemá rád, když se jídlem plýtvá. A tohle? To musí být Tommy. Sára nám o tobě všechno řekla. Neříkej. Jsi slavný závodník, Tome. Mluví o tobě všichni. Jo, to má pravdu. Mluví. Už si tam ale nepouštěj zimu, Julie. Uvidíme se v kostele. Tak dobře, pěkný večer. Dobrou. Buonanotte, Tommy. Mámo, můj andílek Sára přinesl další jídlo. Je to od tebe hezký. No, jo. Tady v sousedství hladoví spousta lidí. To jo. No, ale aspoň je pěkný večer na procházku. Nenech se kvůli mě zabít, Tome. Zkusím se tomu vyhnout. To je celý? Trávíš tolik času s takovým Don Juanem, jako je Sam Trapani, a zmůžeš se na pěkný večer na procházku? Vždyť je, ne? Jo, to asi je. Květiny pro dámu, signore? Ne, to je dobrý. To ani nedostanu kytku? Až se mnou budeš na skutečný rande, nejenom jako doprovod pro Luigiho, tak potom dostaneš kytku. To klidně může být, pokud mi tatík někoho z vás nezakáže. Myslím, že to stejně ví. Luigi? Ne. Ti chlapi mě tu otravujou už týdny. Ale nic jsem ti neříkala, protože vím, jaký jsi. Ale jednou to zmíním tátovi a najednou mi jako rytíře v zářivým brnění přivede tebe. Takže jo, ví. Což znamená, že se mnou žádný problém nemá. Kdyby měl, dlouho bys nevydržel. Dobře vím, co potkalo ostatní, co se mnou chodili. Pomáhala jsem je uklidit. Takže teď jsme... Snažím se ti jenom chránit, Tommy Angelo. Celou tu dobu. Co kdybychom si zítra někam vyrazili, třeba do bijáku? Co ty na to? Dostaneš kytku. To by bylo fajn. Tady máme ty parchanty. Čau, koťte!
Snad nám nechceš dát košem. Táhni! Jen se nerozčiluj, krasavice. Ten tvůj se klidně může koukat, co ty na to? Chcete mít nějaký problémy? Problémy začaly, když si nám chtěl sebrat holku, šéfíku. Jestli si nedáte pozor, skončíte ve futrálu, blbečci. Zatím ještě můžete zmizet. Nic takovýho. Dobře víme, pro koho děláš. Salieri kdysi možná bejval někdo, ale teď už je dávno odepsaný. Je otázkou času, kdy ho Morello pošle na věčnost. Na tohle Salieriho. Ani nikoho jinýho. Nepotřebuju. Slyšíte ho? Tak ukaž, co v tobě je, sráči. Kam se neseš, kotě? Odpal! Billy má pravdu. Ty jsi pěkná kočka, co? Táhni ode mě! Takovýhle babi je na takový vlastňáka škoda. Dej mu, Billy! Nůžky se ti určitě křížej v pěkném místě, co? Jen se mě dotkni a budeš mrtvej! S takovým flákačem jenom ztrácíš čas. Potřebuješ skutečně chlapa. To mě se radši vůbec nese! Rozpálej ho, ať teče nějaká krev. Tohle. Táhni ode mě! Padej, vodník! Ne, to se mi nechce. Ty vole. Tommy! Hotovo. Ještě teď si zaprchám. Teď je řada na mě. Doufám, že jsi lepší než kámoši.
Tak jsem se ukázal, ty šmejde. Slušná pravačka, to se musí nechat. Krvácíš. Pojď ke mně. Tak co tam stojíš? Půjdeš dál nebo co? Říkal jsem si, kdy mě pozveš. Na to zapomeňko, v boji jen tě dám dokupy, to je celý. Sedni si na gauč a vytáhni si rukáv. Skočím pro šití. Není to tak hrozný. Chceš něco na bolest? Ne, v pohodě. Nemusíš předstírat. Co? Vidím, že to kurva bolí, Tome. Jestli ne, nech si to secvaknout od Paulího. Co tam máš? Pozornost od Dona. Dej si další. Tak jo. Teď musíš zatnout zuby. Jo, to zvládnu. Výborně. Protože nepotřebuju, aby si ta babka odvedle zase stěžovala správci na krava. Hlavně, ať to moc netrvá, jo? Až to bude, tak to bude. Čím odbytější stech, tím hnusnější jizva. Fakt, jo? Už si sešívalo hodně chlapů? Jenom tátu. Máma po Luigim občas vystartovala. Talířům se naučil docela uskakovat, takže jednou do ní narvala pletací jehlici. Skrz ruku. Proč to? Protože to byla žárlivá ožralka. Tak, umím to i líp, ale držet to bude. Když už nic jinýho, ta jizva mi tě bude připomínat. A zůstaneš tady. Nenechám tě takhle nachcanýho bloumat po okolí. Obzvlášť, když tě tam ti grázlové teď hledají. Jo, tak fajn. Máš nějakou deku nebo něco? Ne. A topení neběží. To je dobrý. A topení neběží. To bude stačit. A to bude stačit. Kapitol dokončil. Radši si říkej. Tak to by nešlo. Sára je v pořádku, šéfe. Postaral jsem se. Když tady začala pracovat, ještě ani neviděla přes bar. Nikdy jsem dceru neměl, Tome. Pro Luigiho holčičku bych udělal vše. To já taky. My všichni. Přesně tak, šéfe. Pro Luigiho a Sáru cokoliv. Co si to kurva ty parchanti o sobě do prdele myslej? Vlastnoručným rozstřílím prdel na sračky. Máme lidem zajišťovat ochranu. Ale kdo nám bude za ní platit, když neochráníme ani vlastní lidi, co se vrací domů z práce? Tak co s tím uděláme? Chci, abyste jim dali ponaučení. Zlomte jim každou kost v těle. Pošlete je na kriplkáru. Rozmlete jim ksechty tak, že se na ně vlastní matka bude bát podívat. Víme, kde se zažívají? Přítel u policie říká začít v čínské čtvrti. V tom případě zkusíme velkýho bifa. Tome, zajdi za vinným pro nějakou výbavičku a sejdeme se u bifa. Jo, tak fajn. Nechte ty grázle ležet na ulici.
Chci, aby všichni věděli, že v naší čtvrti žádné vzteklé čokly nestrpím. Jak si přejete, šéfe? Ty smrdi tady ještě klidně můžou být. Tak lidi, se vám to video líbilo, zaňte like, odběrně zvonček a už jsme příště u dalšího videa, lidi, čau, u dalšího videa a budeme mít další pokračování. Takže čau. Rozmlátíme jim držky.